vaše magnificence, spectabilis, honorabiles, milí hosté, vážení kolegové, milé absolventky a absolventi. Dovolte mi, abych vás přivítala na dnešním slavnostním shromáždění Slezské univerzity v Opavě, obchodně podnikatelské fakulty v Karviné, jehož posláním je promoce absolventů doktorského studijního programu Ekonomika a management a promoce absolventů navazujících magisterských studijních programů v prezenční a kombinované formě studia za akademický rok 2023-2024. Prosím nyní spectabilis, docenta, doktora přírodních věd, inženýra Romana Šperku, doktora, aby se ujal slova. Ďakujem za predstavenie promotorky dnešného slávnostného aktu, ktorou je docentka, inženýrka Iveta Palečková, doktorka, prodekanka pro vědu a výzkum obchodně podnikatelské fakulty v Karviné. Vaše magnificence, honorabiles, vážené absolventky a absolventi, drahí hostia. Dnes jsme se zišli při této slavnostné příležitosti, aby jsme oslavili úspěšné ukončení studia nových doktorů a inženýrů. Dovolte mi, aby som vás všetkých srdečne privítal na slávnostnej promocii absolventov Slezskej univerzity a jej obchodne podnikateľské fakulty v Karviné. Je pre mňa potešením, že tu môžem dnes stať a zablahoželať vám k dosiahnutiu tohto dôležitého míľnika vo vašom živote. Výrazná a čoraz početnejšia skupina študentov na obchodne podnikateľské fakulte je tvorená zahraničnými študentmi, ktorí absolvujú celé svoje štúdium v angličtine. Medzi absolventmi preto nájdeme aj ich zástupcov. Dovolte mi uviesť zo pár viet, určených špeciálne im. Dear graduates, it was not so long ago that you made the decision to study in a foreign country. We are very pleased that you have chosen Salesian University and its School of Business Administration in Karviná to be your place of study. This decision certainly required a lot of preparation, family discussions, but also many compromises. Believe me, there are not so many young people willing to take such a difficult step away from home and loved ones. You can be all the more proud of yourselves, and do not forget to thank all those who have supported you. Today, it is a celebration of your success and the excellent results you have achieved in your studies. We believe that you have gained valuable knowledge and experience that will go with you on your professional journey. And while you are on that journey, remember your faculty and recommend us to your friends when you have the opportunity. I would like to express our gratitude and appreciation for the contribution you have made to our faculty and for becoming a part of our academic community. May life bring you much joy. Děkuji, spectabilis. Všichni zde přítomní absolventi složili zkoušky předepsané studijním plánem a vypracovali a úspěšně obhájili diplomovou práci. Tímto splnili podmínky pro udělení titulu inženýr podle znění paragrafu 46 odstavce 4 zákona o vysokých školách. Žádám vás proto, vaše magnificence, abyste z moci svého úřadu dal souhlas k vykonání promočního aktu. Spectabilis, i v tomto případě jsem velice rád za zprávu, že všichni zde přítomní absolventi a všichni zde přítomné absolventky navazujících studijních programů obchodně podnikatelské fakulty v Karviné
úspěšně splnili všechny podmínky k tomu, aby jim mohl být udělen titul inženýr. Slavnostní promoce jsou svátkem pro každou univerzitu a proto velice rád dávám souhlas k tomu, aby složili do vašich rukou promoční slib a získali titul inženýr. Zároveň žádám vás, honorabilis promotorko, abyste pokračovala v řízení slavnostního promočního aktu. Vaše magnificence, děkuji za vyslovení souhlasu s promocí. Vážení absolventi, prosím, abyste festoje vyslechli promoční slib. Slibuji, že vzdělání, kterého se mi dostalo, budu rozvíjet a uplatňovat ku prospěchu společnosti, v zájmu pravdy, v souladu se zásadami etiky, s principy humanity a demokracie. Slezskou univerzitu, která mi titul uděluje, uchovám v trvalé paměti. Slyšeli jsme text promočního slibu. Prosím nyní spektabilis, zaujměte místo k přijetí promočního slibu a k předání inženýrských diplomů a dodatků k diplomům. Žádám absolventky a absolventy, aby v pořadí, v jakém budou představováni, stvrdili předepsaný slib, a to položením pravé ruky na insignie obchodně podnikatelské fakulty v Karviné, se slovy spondeo ac poliseor, zavazuji se a slibuji, a převzali z rukou děkana fakulty inženýrský diplom a dodatek k diplomu. I would like to ask that graduate of full-time form of study of the study program Economics and Management, Field of Study Business Economics and Management with Specialization Marketing and Trade to come forward to make a graduation pledge and receive a diploma. Bachelor Debarma Bishal, born in Pakanchala, Tripura, India. He graduated with honors in a master's degree program Economics and Management. Bachelor Devasi Amal, born in Chalakudy, Kerala, India. Bachelor Femi Robert Sompras, born in Nithiravelli, Tamil Nadu, India. Bachelor George Joel, born in Pulur, Kerala, India. Bachelor Gopalswami Dayalakshmi Sanjay Prasad, born in Coimbatore, Tamil Nadu, India. Bachelor Gopinatha Kaimal Harigovind, born in Muvattupula, Kerala, India.
Bacherow, Hodulová Olya, born in Lviv, Ukraine. She graduated with honors and won the award for the best diploma thesis in the master's degree program Economics and Management. Bacherow, Chemala Muhammad Taslam, born in Perintalmania, Kerala, India. Bacherow, Kilake Vital, Rahu Babu, born in Payanur, Kerala, India. Bacherow, Kolaseri Chinu Raju, born in Changanachari, Kerala, India. Bacherow, Kui Riaz, born in Shiruvan Nur, Kerala, India. Bachelor Punjumon Nimrai Tukui Malai, born in Muvattupuzhuma, Kerala, India. Bachelor Matthew Abbey, born in Badavatur, Kerala, India. Bachelor Matthew Anita, born in Godalur, Tamil Nadu, India. Bachelor Peter Analia, born in Kanchiralapalli, Kerala, India. She graduated with honors in the master's degree program Economics and Management. Bachelor Sebastian Utirieraj, Solomon Regis, born in Coimbatore, Tamil Nadu, India. Bachelor Batatotil Surinder Ashwati, born in Sultan Battery, Kerala, India.
Prosím absolventy, aby povstali. Všichni absolventi navazujícího magisterského studia obchodně podnikatelské fakulty v Karviné byli tímto představeni, složili promoční slib a získali titul inženýr. Vaše magnificence, spektabilis, honorabiles, milí hosté, vážené kolegyně, vážení kolegové, milé inženýrky a inženýři, tímto ukončuji slavnostní shromáždění Slezské univerzity v Opavě, obchodně podnikatelské fakulty v Karviné, jehož posláním byla promoce absolventů navazujících magisterských studijních programů. Membra quelli med, sempre sinti.